Zdravím vás, přátelé. Dneska je 7. září 2025 a v tomhle díle bych chtěl zase popsat jako ten stav, v jakém se nacházím, čili nějaký blog nebo v podstatě autobiografie. Já jsem teďka jako offline, respektive ne úplně offline, ale na takové datové dietě, že jsem se uklidil na chatu a v podstatě data si kupujeme tak trochu, jo, mám je vlastně v mobilu, ale čas je offline, takže vlastně nebudu asi všechny ty věci dohledávat, nebudu se dívat, co jsem úplně říkal v těch mých předchozích videích. Každopádně jsem vlastně tady začal více nad sebou přemýšlet, protože jednak ta dieta datová je v jistým směru dobrá, je jako úplný detox, to si jako nedokážu představit, že bych prostě byl úplně odříznutý od internetu, tak to jsem asi natolik závislý na já nevím, nějakém tom internetovém prostoru, že bych měl jako strašné absťáky, i teď mám vlastně absťáky, občas si dám neomezená data na 24 hodin, no a to jako jsem u toho času celý den v podstatě, jo, protože to je úplně jako je data, já všechno zase vidím, nejenom v tom mobilu posrané, no nic. Takže jenom tak jo, taková jako pro představu, jo, jako v čem se tady nacházím. Každopádně začal jsem přemýšlet a pracovat na tom, co mi našli na tom psychologickém vyšetření. Když jsem si a to bylo jako to super, to doporučuji každému, pokud můžete si nechat udělat tady to vyšetření, protože pak aspoň víte, kde máte problém a jestli ten problém vůbec jde řešit, anebo co s tím jako dělat. Jo, čili já jsem tam u sebe identifikoval a vlastně i s tou psycholožkou jsem to potom konzultoval, že můj ten zásadní, jako splňoval jsem několik diagnóz, říkám, nemám ten internet, myslím, že to byla schizotypní, myslím, porucha osobnosti, respektive tam byl ten jeden bod, který tam svítil, jako fakt hodně, ty další byly takové upozaděné trošku, nebo jak které, a to byla teď, to nevím, jestli to řeknu správně, ta obsedantní ruminace. Teďka jako já zkusím vysvětlit, co to prostě pro mě znamená, nebo jak se to u mě projevuje, jo, protože ty pojmy to takové, jasně, no. Čili u mě ten problém je ten, že já se dokážu vciťovat do druhých lidí, jo, více než asi průměrný člověk, jo. Co to znamená vciťovat se do druhých lidí? No prostě jako třeba když ten člověk řeší nějaký problém, řekněme, jako bavme se, dejme tomu o něčem konkrétním, tak to znamená, že má třeba nějakého partnera, který má nějakou poruchu osobnosti nebo něco takového. Tak já vlastně ty jeho strasti sdílím s ním a často se stane, že mě to trápí ještě víc než jeho samotného, když to tak řeknu. Protože to není tak hrozné, ale já to vnímám jako, že to je fakt hrozné třeba. A to je dost nevýhodné, protože vy mu tím vlastně vůbec nepomůžete, tím, že mu tam vlastně mu jako řeknete, co jako správně by měl dělat tady v té situaci, ale on to jako neudělá, nebo to je jedno, jo, ale prostě vy mu tím nepomůžete a vlastně sebe oslabujete, jo, protože to zatěžuje tady tahle ta věc, jo. Takže vlastně to je to, nad čem se snažím pracovat, to znamená nebrat si pocity těch lidí, nebo jo, když s nima komunikuju nějak moc k srdci, aby jako mě to neoslabovalo, jo. Konkrétně třeba ten problém, já osobně jsem měl s těmi neteřemi, jo, kdy mě to opravdu trápilo, že když mají matku kodependentní a matce narcise, tak v podstatě to asi ty výhlídky jako do budoucna moc dobré nemají. No, ale já jsem vlastně s nima nějak ukončil ten kontakt, jo, to kolik to je 2 měsíce.
nebo tak nějak, jo. Myslím, že jako je možný, že občas někdy potkám nebo něco, ale psat si s nimi jako nebudu na tom WhatsAppu a vlastně nebudu s nimi moc komunikovat. Jo, když jsme se náhodou někde potkali, tak oni se jakoby ptají na ty věci, protože já jsem s nimi asi přes ten půl rok byl nějak v kontaktu, takže se doptávají na ty věci, které jsme tam předtím řešili, ale to samozřejmě jim jako řeknu, ale nerozvíjím jako tu debatu nějak dál. Jo, v podstatě nechat tak na pospas osudu, nemá smysl se v tom na tom angažovat. Jo. Jako asi ano, protože tak jako když máte tady to, jako že se trápíte za ty druhé lidi, jakože, no tak zřejmě možná asi budou mít nějakou hraniční nebo závislou nebo něco, poruchu osobnosti, případně nějaké deprese nebo něco, jo. Ale jo, pro mě je to třeba si přeložit tak, že to je v pořádku, jo, tak to má být, jo, třeba v příštím životě to budou mít lepší a není to tvůj problém, tohle neřeš, jo, takže zaměř se na něco jiného. Takže v podstatě já si ty věci musím přeložit do téhleté úrovně a pak je to vlastně jako i pro mě OK a už jako už tam necítím jako takovou tu brzdu toho, že vlastně jo, tam někde v pozadí vy cítíte jako v mozku nebo já nevím kde, jakože Ježišmarja, tak jako já s tím něco udělat, tak jako, no ne, no, nazdar, ne, nedělat, neřešit, jo. Vlastně nakonec možná nejlíp udělám to, že nebudu dělat nic, respektive jenom tady udělat nějaké podcasty, jo. Ono vlastně tady to v podstatě vymazat si, dejme tomu, ty neteře z hlavy, mi doporučovali asi tak, řekl bych, 2 roky zpátky, 2 experti na narcismus jako koučové, úplně nezávisle na sobě, ale oba 2 říkali to samé. No, ale jsem prostě blbeček, neposlechl jsem a furt jsem se v tom vrtal nějak, jakoby, jo. Takže vlastně já sám jsem takový trošku nepoučitelný někdy, zřejmě. Jo, ale opravdu teďka, když už jsem si je tak nějak vyoperoval z hlavy, tak cítím takovou úlevu, jo, že vlastně jo, jako by vám spadl nějak nebo jako uříz kouli na noze, přeřídl řetěz nebo něco takového, že máte vlastně o starost míň, jako tady v tom vašem vlastním empatickém životě. Takže to je jedna věc. Potom ještě další věc, která, to je takové, tady bych řekl, že všechno zlé k něčemu dobré stran této situace. A to je to, že mamka, o kterou se teda starám asi 4 nebo 5 let, prostě jakože jsem tam, dejme tomu, asi záleží podle toho, jakém byla zrovna stavu v tom období, ale asi stejnou dobu v průměru u ní jako doma, nebo spíš v poslední době spíš jsem byl u ní více než doma. Jo. Takže ona si zlomila jako ten krček, jo, prostě. A oni dali náhradu, jo, tu endoprotézu. A teďka je na LDNC někde. A já ji právě asi měsíc je na té LDNC. No a tady ta událost se stala asi před měsícem a týdnem. A ku podivu teda, já jsem teda tam párkrát byl na té LDNC, mi se to prostě tam teda jako vůbec nelíbí, ale jí se tam prostě líbí, jo. Takže to já si říkám, tyjo, OK, jo. Ona tam vlastně úplně pookřála, jo. To není možné, jo. Protože mi tam přišlo, jako, že tam je jak všechno špatně, jako LDNka, no prostě, ale jako by ten personál mi přišel takový divný, jako jo, no nevím, no. Ale jí to prostě, jí se tam líbí, ona je úplně happy. Ještě jsem mi říkal, já tě přesu noťaz, ne, si můžeš podívat na nějaký film. Ne, já si poslouchám rádio, dál se mi sluchátka, jo, takže ona v takovém tom tlačítkovém mobilu si dává rádio, jo, šponty do uší a jede. No, takže vlastně na tohle jí nějak stačí, jo, jsou tam nějaké knihy, tak možná trochu, říká, že trochu něco čte a tak. Takže, ale ona pozoruje nějak to okolí, teďka už jezdí na tom vozíku a prostě našla si tam třeba možná kamarádky, nějaké sice teď říkala, že zase odešly, ale jo, já jej volám vždycky na ten WhatsApp, jako já nevím, tak třeba půl hoďku, s ní pokecem asi každý den, jo. Takže jako tam vidím jako výraznou změnu oproti tomu, v jakém stavu byla předtím, kdy teda jsem ji měl v péči, jo. A hlavně
hlavně, jo, zase se vrátím tady k tomu obrázku, ta Edita vlastně už nemá prostor k tomu, aby neustále gaslightovala jako fakt otřesným způsobem, jo, a vlastně dělala si tam nějaké svoje narcistické sycení u ní, jo. Čili tady jí to vzal vítr z plachet, protože nemá prostě ten zdroj toho sycení svého a no, takže vlastně ta mamka se nějak dává dohromady, jo, protože ona v podstatě 4 roky žila v tom, že jsme jí oba dva, jak já, tak ta sestra, jako říkali každý úplně něco jiného, jako jo. A to je nás bláznit, a to by se z toho cvoknul, jo, prostě gaslighting, jo, to by se zbláznil asi každý, jo. Takže to bylo takový to, takže to jo, jak říkám, všechno zlé něčemu dobré, tak to se vyvinulo opravdu dobře, jo. Jednak je v novém prostředí, líbí se jí tam a už není pod těmi těžkými útoky od té Edity, no, sestry, no. A zároveň je to taková trošku vojna, nebo pro ní, protože tam třeba to je jako, no, nesmíte si ty LDNky nějak idealizovat, jo. Ale prostě tam, jakože, já jsem to teda jako neviděl, jo, ale ty obědy to prý jako moc nejde jíst, to mám napsané v nějakém to-do listu, že jim donesu nějakou svou omáčku nebo je to prostě tomu vdechne nějakou chuť, jakože to prostě je úplně jako neuvěřitelné, jakože chudnic. No a obecně celé ty porce jsou tak jakože na tom byste, no to je taková jako dieta hodně velká, jo, že kdybyste jedli jenom to, co vám dají, tak jako budete hodně hubnout, jo, ale tak já tam dodávám jako nějaké, když už tam jedu prostě nějaké trvanlivé věci, jo, nebo ovoce a tak dále, jo. Takže jako víceméně, plus je tam bufet, ale se tam zajede na tom vozíku a může tam něco koupit, když tam teda nic moc není, ale tak jo. Takže jsou takové nějaké, jako v takovém, že je takovým trošku drsnějším režimu, ale sama říkala, že si to taky líbí, jo, že má takovou jako vojnu, nebo já nevím, jak to říct, nějaký lágr, nebo co to je vlastně. Jo, sama říká, že jí to prospívá, takže super, jo. Možná, že já bych to potřeboval taky, jako něco takového, no to nevím. Každopádně pro mě je dobré to, že já jsem tady na té chatě 14 dní a budu tu asi ještě týden, myslím, a předpokládám, jo, můžu se kdykoliv vrátit, ale není asi zatím úplně důvod. A vlastně, když mám takový ten dietní režim, že vlastně data jsou jenom v mobilu, tak jo, a ještě tak nějak omezené, čím pádem já nesleduju videa, protože to bych vyžral rychle, to jenom když si teda dám ty neomezené data na den, tak si vlastně dávám i tu dietu v té moje obsesi neustále sledovat videa od těch lidí, kteří vysvětlují ten narcismus a tak dále a toto. Jo, takže to je vlastně taky dobrý. Samozřejmě, když si dám ty data, omezené data na ten den, tak se do toho pustím pěkně a všechno to tam zase projedu, co dalšího se stalo v těch vodách narcismu a nevím, no prostě jo, takže taky dobrý. Taky vlastně mám omezené i ty zprávy, že v podstatě jenom čtu, nedívám se na ty videa, jo, a teďka je to období jakože před těma volbama, a jo, potom tam máme jako Trump, Putin a tak dále. Čili to, že to vlastně nevím, tak nebo nemám ty dostatek informací, tak je taky pro mě dobře, protože to mě znervozňovalo jako hodně, tak nějak na té celosvětové globální bázi, co se děje. Jo, takže jo, taky dobrý jako takto. No a pak tady byl ještě takový ten incident, tady na té chatě, kde jsem, že tady přijeli bývalí spolumajitelé a tak nějak mě se snažili vyhodit z té chaty. Jo, a tak jsem selfietičku pěkně, všechno natočil, policie, tam nějaká blokace aut a tak dále. Už jsem udělal i koment k tomu videu, jo, takže vlastně další video, kde je komentované, co se tam vlastně děje. A to mi taky trvalo, jo, když jsem tu vůbec se to se chtělo zvracet, když jsem viděl na to video. A ještě teď bych se na to jako je to takové sebemrskačství se na něco takového dívat, jo, protože fuj, jo. No, každopádně
Udělal jsem takový jako neveřejně, jednak jsem tam dal komplet to, co jsem natočil, jednak jsem tam dal ten koment, ještě jsem tam přidal nějaké další videa. Včera jsem dělal ještě jedno další, jednoho protagonisty a to je tady ten Leoš, protože ačkoliv já jsem teda opravdu jako nemluvil jsem s ním už jako fakt přes 3 roky, tak tam v té minulosti tam byly nějaké divné věci, takže jsem tam začal vytahovat něco z roku, já nevím, to mi je nějaký únor 2022, jo. Jo, takže to bylo, a to je takové něco menšího, to není jako moc důležité, ale může to dokreslit některé věci stran tady toho incidentu. No každopádně ta policie to dala potom zase na nějaký, nějaký mravnostní úřad, nebo nevím, jo, prostě. Ale jo, tady to se událo jako v městě, které je, nevím, jako někde na Valašsku nemá ani 20 000 lidí, jo, prostě tady není třeba MHD, jo, to ani není potřeba, tam by nikdo nejezdil v tom. Jo, čili tam, já jsem tak někde tam trošku zmínil, že asi by to bylo lepší řešit na nějaké úrovni většího města, řekněme krajského, no, že to jako není tak úplně jednoduché, jo. Ale uvidíme to, já nevím, tak to je v šetření, to zatím netuším, jak to dopadne, nebo co se bude dít. Každopádně, vzhledem tomu, že ta mamka je v té LDNC, tak si občas píšu tady s tou sestrou Editou, aby jako jsme to vykryli vesměs v duchu toho, že když tam jede, tak ať tam veme to, co potřebuje, takže já vlastně nazbírám nějaké informace, co ona potřebuje, že třeba předtím potřeba větrák, že jo, a tamto, no, takže v nějakém kontaktu s ní jsem, ale je tam vidět jako z toho, že tam už se dostává do nějaké psychózy, nebo nevím, už jako ztrácí rozum, jo, protože já si myslím, že ona měla sycení už jenom tady od té svojí matky, teďka zřejmě už nemá sycení od nikoho, nevím, jak teda ty dcery, ty moje neteře, jo, že tam to vypadá, že dochází k nějakému rozkladu osobnosti nebo něco takového, takže to asi jako dobře v případě takových lidí, takže tam asi jako cajk. No jako já nepřeju nikomu nic zlého, jo, ale já nevím, no, jako možná jsem to špatně pojmenoval, jo, tak to se omlouvám, jestli to vyznělo zase dvojznačně nějak, jo, takže jo, to jako neberte, že jsem to, já nebudu stříhat, jo, ale prostě, Samozřejmě, vzhledem tomu, co se stalo, jo, že to se tady bavíme o těch Slavíkových, jo, jako ti dva, co přijali a začali mě vyhazovat, jo, takže jsem více v kontaktu s tou spolumajitelkou, tou sestřenicí, ale ona 3 roky už není schopná se mnou vůbec mluvit a jenom píše maily. No a jo, to jsem tam udělal takovou rozborku toho, co píše, jo, protože tam to nevím, to je úplně mimo všechno. No a teď už píše úplně mimo, jo, takže tam, nebo už v té minulosti psala úplně nesmysly, jo, ona tam byla zmanipulovaná tady tímhletím narcisem, takže a ona vlastně to úplně, jako, jo, u něho to je jako bajivá lhavost, jo, nebo takový ten mytomanie, nebo co to je, on si vytvoří celé konstrukty, příběhy, kterým pak už sám věří a jako nepřesvědčíte ho, že to možná tak není, kdybyste mu ukázal jako konkrétní důkazy, jo, ale to je běžné, jo, to jsem právě viděl v tom dokumentu třeba kauza Kramný, nebo obecně se to vyskytuje u těch narcisních, že vlastně tam ani ten detektor lži potom nefunguje, jo, protože on si jako vytvoří nějaký konstrukty, celé příběhy, které jsou, jako trvají v průběh třeba 5 let, nebo já nevím, jo. A tomu začne věřit a ani nikdo s ním nehne, jo. Takže to je potom jako těžké, no to je jedno. To musí řešit nějaký specialista na tu poruchu. No ale každopádně u ní je to, že u té sestřenice to projevuje tak, že má tendenci mi jakoby různě vyhrožovat nebo mě zastrašovat,
nebo mi rozkazovat věci, jo. Jo, tam si myslím, že to je dost silná závislá porucha osobnosti, proto ona se mnou jako nedokáže mluvit, protože ona se o všem musí, všechno musí zkonzultovat se svými rodiči, jo. I když má 50 let, tak ona vlastně, kdyby byla konfrontována tak, že se mnou má bavit, to se jako stalo, třeba před 3 lety jsem s ní mluvil, tak ona je nějak úplně mimo, protože tam ona jako potřebuje, aby tam měla furt ty našeptávače, rádce, jinak ona není schopná mluvit nic, ona sedí, čumí a prostě mluví, ale tak divně, jo, jak kdyby ničemu nerozuměla, nebo já nevím, jak to uchopit, jo. Jo, to je zase ta závislá porucha, jo, jako takové to typ podlézání, útok, to pan Dvořák vysvětloval, podlézání, útok, zamrznutí a tak dále. Ale tady v tomhle případě jako u ní není vůči mě žádné podlízání, tam je jenom útok a zamrznutí, si myslím, jo. Takže tam je to možná nějak napasované nějak jinak, jo. Ale to je jedno, to asi nemusíme řešit. Takže čekám vlastně, jak se to všechno vyvrbí, no a jinak tady tak nějak různě povídám po lesích, po nějaké jabka rostou, to sbírám a tak. Jakože takový trošku jako venkovský režim jsem si tady naordinoval. No, takže asi takhle, no. Tak děkuji za pozornost a mějte se všichni krásně a bojujte, pokud můžete, nebo pokud máte tu možnost. Tak mějte se.